Ahoj všichni, doufám, že máte všichni krásný start roku 2023. Já ho úplně tak krásně nemám, protože mi tento týden smazali Instagram. Ono už byste jako řekli, že jako už stačilo, že jako 3 Instagramy smazané je dobrý. A k tomu ještě několik jako vedlejších. Ale už jako odbyl půl rok, takže asi bylo čas jako smazat další účet. Takže mi Instagram smazal můj účet, Šukdenýsek, ten už není aktivní. Takže jsem si založila nový, kde se jmenuje jako Wagyu Steak Stan, protože teďka mám obsesi s Wagyu steakama a steakama in general, takže rozhodně pokud mě tam ještě nesledujete a nevíte o tom, tak tam dejte follow. Každopádně, abych to tady úplně dlouho neokecávala, tak dneska se podíváme na Skims, protože jsem si udělala objednávku na skims.com, Skims, prostě značka Kim Kardashian, a já reálně jsem myslela, že jsem těch holů jako dělala víc, ale myslím, že jsem o Skims dělala jenom jako jedno video, a já si myslím, že to poslední jediné video, které jsem dělala o Skims, bylo už 3 roky zpátky, někdy na začátku roku 2020, což je úplně crazy, že už to jako tak dlouho, ale jako je to tak. Každopádně, já jsem se Skims objednávala už jako víckrát, mám od nich ty body sculpting shorts, co jsou vlastně jakoby ty shapewear, mám od nich jako docela dost spodního prádla z té kolekce After Hours, což jsou vlastně takové ty jakoby průhledné podprsenky nebo kalhotky nebo šatičky, whatever, s tím jakoby jejich logem, zrovna teďka mám jako jejich podprsenku na sobě po tady tímhletím, mám od nich vlastně ty chlupaté jakoby věci na spaní, to jakoby pyžamko, mám od nich docela jako dost věcí, ale málo vám to ukazuju, takže jsem si řekla, že abych jako furt tady dělala jenom jako Asos holy a tak. Co je za problém? Tak jsem si řekla, že abych furt jako nedělala Asus holy, tak zkusíme teda se podívat na něco jiného, takže jsem udělala takovou jako větší objednávku ze Skims, s tím, že dneska vám tady v tomhletom videu ukážu jakoby to oblečení. Objednala jsem si nějaké jakoby loungewear, nějaké jakoby věci na doma, takže tady mám nějaké jakoby tepláčky, nějaké trička, mám tady nějaké šatičky, takže to si ukážeme tady v tomhletom videu. A potom, pokud by vás zajímala i ta část jakoby toho spodního prádla, ten jakoby try on haul, tak to najdete na mém Hero Hero. Odkaz na ně máte v popisku, já jsem si teďka udělala vlastně svůj osobní Hero Hero účet, kde dávám záznamy ze streamu, protože jsem se rozhodla, že teďka budu jako streamovat. Teďka jsme momentálně hráli nějaké hry, rozebírali jsme prostě Q&A, otázky, byla tam nějaká stoner sesh, takže kdybyste prostě chtěli vidět mě na streamu, tak přijďte na stream. Pokud streamy nestihnete, nebo byste si je chtěli pustit potom zpětně, třeba k uklízení, studování, whatever, tak ty záznamy vlastně budete mít na Hero Hero, oba tam už máte ty streamy, ty, co teďka jakoby proběhly, a právě kromě streamu tam budu dávat takovýhle jako bonusový content, protože víte moc dobře, že já na YouTube nemůžu dělat jakoby try on haul toho spodního prádla, protože by mě prostě zabanovali. A já jsem teďka v tom minulém haulu si zkoušela rifle, měla jsem na sobě myslím podprsenku a to video už mám taky demonetizované, protože prostě tam ukazuju jako cecky v podprsence, i když vlastně vůbec nic vidět nejde a jako nepoznáte to odplavek. A já úplně si jako nechci zahrávat s YouTubem, mně stačí ty smazané Instagramy. A takže pokud prostě chcete vidět šukriny ve spodním prádle, tak běžte na Hero Hero. Nejsou to žádné jako thirst traps, jako OnlyFans, je to vyloženě čistě jenom jako zkoušení těch věcí, protože tu mám hodně plus size berries, které by si chtěli koupit hezky spodní prádlo, neví, jak to na nich bude sedět. Takže I am here to try it out for you guys. A tady tyhle ty pruhy mě fakt serou, takže co kdybychom se jich jako zbavili, jo? Tak víte co, tak já to možná ustřihnu. Stejně potřebuju nůžky na otevření toho balíku, já jsem měla v plánu to udělat klíčema, ale tak. Tak ukaž. Juhu! Bomba. A ještě úplně poslední věc. Píču, to není možné. Mám tady relativně velký balík. Oni vždycky ty věci smrsknou do takových jako malých balíčků. Takže to, že je ten balík takhle velký, tak vypovídá o tom, že nějaké teda jako věci jsou. A jak už jsem říkala, já už mám teda nějaké věci od Skims doma, takže už jsem s tou značkou nějak jako obeznámená a zkoušela jsem ty produkty a tady jsem si objednala teďka věci 14 tisíc, což je docela vtipné, protože já jsem to objednávala ve večer, jsem byla totálně zhulená a dostala jsem nápad si koupit nový iMac. A pak jsem byla jako, chci utrácet 40 tisíc za počítač a pak jsem šla a objednala jsem si jako spodní prádlo za 14 litrů. Já na to nemám jako moc co říct, ale chtěla bych jenom dodat, že tam není ani zdaleka všechno, co jsem si chtěla objednat, protože jsem třeba viděla, že Skims mají župan, který je udělaný z peřiny. A to já potřebuju. I don't give a fuck about what y'all saying, já prostě potřebuju župan z peřiny. Je to celé jakoby takhle zabalené, že tam máte ten jejich jakoby ten visual, což je krásné. Takže takhle to vypadá uvnitř té krabice. Děcka, já si to někam bezpečně položím, ten balíček. Já bych to chtěla udělat hrozně jako systematicky a prostě to vzít nějak jako po pořadě, aby to dávalo smysl, ale ty věci jsou tady fakt jako tak nějak jako různě prostě
hozené, takže se obávám, že v tom jako nějaký smysl nepůjde úplně najít. Nicméně úplně první věc, kterou tady teda držím, tak je shodou okolností tričko. A tady tyhle ty jejich trička jsou hrozně virální na TikToku. S tím, že jsou jako extrémně pohodlné a jsou to jako the perfect cotton shirt. A je to takhle vlastně černé jakoby tričko. A to tričko vypadá docela jako tiny na to, že je to 3XL nebo 3X nebo whatever, prostě je to jakoby moje velikost. Já většinou, abyste věděli, jakou velikost já si beru, když si kupuju normální oblečení, protože tohle je zase něco jako jiného. Na ASOS velikosti jsme trošku jako zvyklí, ale tohle je zase jiná úplně značka, je to prostě jiné sizing a tak dále. Takže já si většinou u triček beru 44 nebo 46, když chci, aby to bylo trošku větší, tak si beru 48. A tohle jsem si vzala 3XL, což by mělo odpovídat asi té 48čce, bych řekla. A vypadá to docela jako maličké, ale myslím, že that's the whole point, že vás to má tak jako snatchnout. A právě hodně lidí to chválí v tom, že ty trička jsou fakt tak jakoby uplé, že jakoby nemusíte pod tím mít třeba ani podprsenku, že vás to prostě tak jako hezky vytvaruje. A já jsem si už dlouho dělala na to tričko zálusk, protože prostě obyčejné jednobarevné tričko se vám jako vždycky hodí do šatníku, když prostě to potřebujete s něčím zkombinovat. A jsem zvědavá, jestli jako bude dobré nebo nebude. Myslím, že stálo něco okolo 1000, což jako za obyčejné bavlněné tričko je docela dost. Takže it better look amazing and work amazing, otherwise I'm returning it. A pravděpodobně bych to nikdy nevrátila, nikdy jsem nevrátila nic ze Skims i věci, které mi nefily, jsem si nechala. Takže yeah. Jdeme se podívat, jak sedí to tričko. Já jsem vám právě chtěla ukázat to tričko a být jako, děcka, dívejte se, jak mi to krásně drží prsa a bez podprsenky. A jako drží, to je fakt, ale je hrozně průhledné. Ne na normálním světle, protože jsem se doma dívala do zrcadla, bylo to v pohodě, ale já mám přímo naproti sobě ring light, protože už je jako skoro 5 odpoledne a už se tam tady trošku jako stmívá, furt jsme v zimě. Takže jsem zapla ring light a je to docela dost průhledné, jdeme vidět opět všecko. Takže já si chci dát podprsenku a ukážu vám to s podprsenkou, ok? Takže já jsem si dělala tu podprsenku a chci vám jenom ukázat, jak je to tričko dlouhé, protože ho normálně jako natáhnete takhle jako přes rifle, je fakt jako relativně dlouhé, takže pro lidi, co třeba nemají prostě rádi jako všecko úplně jako, jak bych to popsal, když nemáte rádi věci takzvaně ufiklé, jak to říká moje mamka, tak tohle je normálně delší tričko, že si ho dáte úplně v pohodě třeba takhle do kalhot. A to je úplně super, já z něho mám úplně radost. Úplně chápu ten hype. Jakože úplně už jsem hype tady tohohle trička pochopila, protože je strašně pohodlné. Fakt si ho můžete natáhnout úplně jako jak chcete. Je to, jak kdybyste na sobě měli prostě nějakou úplně božskou látku, nějakou úplně z nebe vznesenou, nebo z nebe vznesenou, z nebe spadenou, whatever. A má i dobře dlouhý jako rukáv, dobře celé dlouhé, je fakt mega příjemné. Teď jsem se lekla, že tady někdo jde. Já nejsem zvyklá na to mít jako ochnuté ty žaludky a teďka jenom čekám, až tady jde soused a bude se na mě dívat, jak jsem tady nahá, protože má dveře odbytu přímo vedle mě a normálně prochází takhle kolem mých balkonových dveří, tak to je super. Každopádně je to mega pohodlné tričko a rozhodně si budu chtít objednout jako další barvy. To tričko za mě rozhodně doporučuji. A jdeme zkusit něco dalšího. Další věc, kterou tady máme, nějaký další černý pytlíček. A tohle to by měly být teda kalhotky, takže se na ně společně podíváme. Obviously, pokud byste je chtěli vidět jako zkoušené on, tak to máte na Hero Hero, tady vám prdel ukazovat nebudu. A jsou to takové ty úplně jako klasické kalhotky, co jsou přes celou prdel, taková ta babičkovská klasika. Ale vypadají hrozně pohodlně. Jsou to takové ty jakoby ripped, že tam mají takové ty jakoby čárečky, takový ten mřížkovaný materiál, ne mřížkovaný, proužkovaný, já nevím, jak se tomu prostě říká. Ale vypadají, že by mohly být hodně comfy. A mně se hrozně líbí jakoby ten střih. Protože vím, že tady ten střih na mém těle vypadá hrozně jako hezky, že to prostě jakoby highway, jestli tak vám to jako obepne ty boky a tak. Takže doufám, že mi jako budou sedět. Přesouváme se na další věc, což je něco takového jako světle béžového do žlutá, taková ivory barva. A jsou to úplně ty stejné kalhotky, ale jsou jakoby světlé. A jak je i chytám do ruky, tak jsou fakt jako mega pohodlné. Takže se na ně moc těším. Jdem se Hero Hero podívat, jak vypadají. No, další věc je teda něco konečně, na tohleto se mega těším, protože to jsou tady tyhle ty krásné růžové šatičky. A já ty jejich šatičky úplně jako miluju. Tohle to jsou takové, jakoby, je to taková noční košilka, takováhle růžová a má to na sobě vlastně to logo Skims, které je vlastně jakoby z takových malých kamínků a je to hrozně nádherné. Ale jedna moje oblíbená plus size influencerka právě tady tyhle šaty má a vypadá v nich úplně gorgeous, že já jsem je viděla a byla jsem jako, ok, this is the final sign,
That's all I needed, protože teď si je kupuju taky. Takže doufám, že mi sednou, asi je budu spíš asi jako na doma, nebo na nějaký jako sexy time, nebo whatever, nějaká jako noční košilka na lepší dny, než jako, že bych v tom chodila na ulici. Ale k těm věcem na ulici se určitě dostaneme. Takže já jsem si právě zkoušela ty růžové šaty a myslím si, že jsou jako rozhodně cute, ale rozhodně jsou jenom jako na doma. Za prvé jsou mega krátké. Já je mám tak jako natáhle, tak jak to nejvíc asi jako zhruba jde. Každopádně, kromě toho jsou mega krátké, tak jsou mega průhledné. Já jsem pod tím nějak s tím černé spodní prádlo a šlo všechno jako vidět. Takže jsem si dala tělové kalhotky. Dala jsem si takové průhledné, co by dneska přišlo v tom balíčku, možná už jste je viděli, možná to prvé uvidíte. Každopádně jsou mega pohodlné, ale jdu po tím vidět, což je fajn. Pod prsenku nemám žádnou, takže jestli vidíte moje obrysy bradavek, tak se omlouvám. Každopádně vypadají takhle. Myslím, že jsou jako mega roztomilé, rozhodně nejsou jako naven, protože prostě to je úplně jasné, že to má být jako noční košilka a že to jako noční košilka je. Takže já si to rozhodně nechám jenom jako na doma, ale hrozně se mi to líbí, už se potěším, až tam budu jako spinkat. A je to prostě hrozně roztomilé, jakože don't tell me I don't look cute, I know I do. Prostě všem je to úplně mega roztomilé, hrozně se mi líbí, jak to má ty jakoby červené kamínky a je to prostě hrozně cute. Tady se můžete podívat takhle hezky na detail, jak to vypadá. Myslím si, že je to úplně gorgeous. Tak, pokračujeme. Já tady vytáhnu něco ze spoda. Tohle to podle mě jsou takové jakoby tepláčky, protože oni kromě spodního prádla... Oh, are you kidding? Tenhle ten materiál je něco, v čem já chci umřít. Já jsem si teďka v posledním Asus holu objednala takovou jakoby teplákovku z podobného takového toho jako semišového myšičkového materiálu a vypadalo to na mě úplně extrémně divně a chtěla jsem to nechat, protože to bylo jako mega pohodlné, ale nakonec jsem to vrátila a jsem ráda, že jsem to vrátila, protože očividně Bůh pro mě měl nachystané něco lepšího a to v něho ani nevěřím. A to jsou tady tyhle ty tepláčky myšičkové. Já jsem si vlastně objednala tady tohleto a k tomu jsem si objednala i topík. A já se, pane bože, já si fakt přeju, aby se to všichni cítili, protože tohleto je ta nejpohodlnější věc, kterou jsem kdy jako cítila vevnitř, jak je to pohodlné, hej děcka. Toto potřebujete vyzkoušet, jakože ještě jsem to neskoušela na sebe, třeba mi to nebude slušet, ale ten materiál je extrémně jako pohodlný a nemají na to ani jako juicy teplákovky, ani ta teplákovka, co jsem zkoušela minule v Asus holu, nic jako netoplo tenhle ten materiál je úplně jako top notch and that's what I mean when I say, že s tím mají prostě kvalitní věci, protože ty jejich materiály jsou fakt jako extrémně pohodlné a extrémně příjemné a jako ještě by se mi nestalo, že by mi něco přišlo a jako kousalo by mě to, nebo to bylo nepohodlné, prostě všecko mají pohodlné, takže podle mě jako chodí doma v tomhle to musí být úplně jako splněný sen, protože to vypadá mega pohodlně. No, já bych k tomu chtěla najít hlavně jakoby ten topík, protože k tomu je i vršek. A podle mě to bude tenhle ten. To je takovýhle jakoby tričko, takové prostě, co má jako ustřižené rukávy a je to takové velmi jako casual. A pokud se nepletu, oni mají i jakoby kraťásky a mikinky k tomu. Já si nejsem jistá a nechtěla jsem to nakoupit všecko in case, že by to jako se mi nelíbilo nebo to nebylo pohodlné, ale jestli tohle to sedne, tak best believe, že já si objednávám i ty kraťásky, i ty mikinky k tomu, protože ten materiál je jako úplně jako you have no idea, jakože já bych to nehypovala takhle, kdyby to nebylo dobré, ale ono je to fakt příjemné. Proto to takhle hypuju, ok? Já jsem upřímná žena. Já říkám věci tak, jak jsou. Jdeme to vyzkoušet. Takže tohle to je ten setík těch tepláčků a toho trička. Nemám na sobě podprsenku, takže prsa mám někde až u pupku, vím o tom, dobré. Každopádně, to je tak strašně pohodlné. You have literally no idea. To tričko je reálně, kdyby se na sobě měli prostě jako dechu, jak kdyby se prostě byli jenom jako v dece, je to úplně extrémně pohodlné. Líbí se mi, že to není úplně jako crop top, že to takové trošičku jako, je to crop top, ale je to taky jako delší crop top. Protože já mám tričko podobného střihu od Nike a když si nedám pod prsenku, tak to tričko vyjde nahoru a ty cecky mi jdou prostě tady vidět, chápete? Takže tohle to je fajn, že je takové jako trošku delší a ty tepláčky jsou úplně extrémně pohodlné, já si ustoupím, ukažte. Jo, vidíte to. Vidíte to, dobré. Dneska, kdybych si pohrála s nastavením té kamery, tak to určitě vidíte celé, protože tady mám takový jakoby hezký kouteček natočení videí, kde konečně jdou vidět jako i nohy, ale dneska mi úplně nedošlo, že tady budu jako ukazovat nohy. Takže to vidíte jenom takhle. Ale je to strašně pohodlné. Má to kapsy na zapínání, což je podle mě úplně jako geniální prostě. A je to úplně hrozně jako cozy, jakože já v tomhle tom prostě budu teďka trávit jako zásadně dny a cítím se v tom hrozně tak jako safe, tak jako pohodlně.
pohodlně prostě. A je to fakt úplně super. Jakože úplně z toho mám hroznou radost. Nevím, jak to dopadlo ještě, protože jsem to ještě neskoušela. Ale mám tady další top z té stejné kolekce, jenom v jiné barvě. A já jsem k němu chtěla zase i ty tepláčky, ale oni je neměli. Byly prostě vyprodané, takže jsem si řekla, víš co, koupíš si top a potom až na skladní ty kerťásky nebo ty tepláčky, tak si to jako doobjednáš, takže jsem si koupila jenom top, který je takhle jako světle růžový, takový jako nude myšička krásná růžová, juchuchuchu. Každopádně, vezmeme si do parady nějaké spodní prádlo, oni měli fakt jako mega výprodej, že tady tyhle ty obyčejné kalhotky, ok, tohle to jsou úplně obyčejné jako tanga kalhotkové, trošičku průhledné, takže... Uvidíme. Každopádně, oni měli fakt jako mega slevy na tady tyhle ty všechny věci. A ty kalhotky tam vycházely prostě na 159 korun. Což je jako kámo, 159 korun, to koupíš v New Yorku a tady za to můžeš mít jako Skims. Jako nechápu, co se stalo, že to bylo takhle levné, ale tohle byl přesně ten moment, kdy jsem si děkovala za to, že jsem plus size, protože všechny ty velké velikosti, jako 2XL, 3XL, 4XL, 5XL, tak to měli skladem. To ty SK a XSK byly vyprodané, takže já jsem byla jako yes, konečně, my time to shine. A koupila jsem si prostě kalhotky za 159 korun, Skims. Tohle jsou takové jakoby semi průhledné tanga. Další, co tu mám, tak jsou asi nějaké další, ok, tohle to je braletka, to ani nevím, že jsem si objednávala, ale tak dejme tomu. Ok, tohle to je takováhle, to vypadá docela malinké teda, nebudem se nic nalhávat, tohle vypadá hodně malé na moje jako mlíkárny, že by se tam jako měly vlézt. Ale děcka Skims umí občas překvapit, já mám od nich takovou tu jako everyday wear bra, která je úplně takhle jako tiny, že jsem si říkala, když jsem si to koupila, jako kam jako dám ty cecky, jako to se mi tam nevejde. To jsem, myslím, ukazovala i v nějakém vlogu. A vlezly se mi tam ty prsa úplně v pohodě a má fakt dobrý support. Tohle to nevypadá, že by to mělo mít nějaký bůh ví jaký support, ale uvidíme. Každopádně je to takhle obyčejná jako tělová braletka. A potom, tak jsou teda ty... Já jsem se trošku ba... OK. Oni vypadají trošku velké, ale já jsem velká žena, takže možná nejsou zas tak velké, jak se jako to zdá být, ale jsou z mega příjemného materiálu. Já jsem se u tady tohohle hrozně bála, že to bude takový ten jako kousavý materiál, protože tak na fotkách upřímně trošku tak jako vypadalo, ale tohle vypadá, že je mega jako naopak příjemné, takže vyzkoušíme a uvidíme. Tak tohle jsou obyčejné kalhotky. Taky za těch 159 korun nebo kolik to stálo, prostě obyčejné tělové kalhotky, tanga, ok. Potom teda se můžeme dostat k těm tights, což jsou vlastně černé jakoby jenom silonky v odstínu Onyx, tak se jmenuje zhodou okolností i moje kočka. A koupila jsem si je taky ve velikosti 3XL a koupila jsem si je, protože já nejsem nikde schopna najít prostě jakoby silonky nebo punčocháče, co by mi jako seděly velikostně a zároveň jako to nedělalo legíny, protože já jsem si koupila jeden takové jako černé punčocháče na Asosu a ty byly tak neprůhledné, že to vypadalo jak legíny. A já jsem v tom šla jako, jako v Londýně do baru a cítila jsem se jak nějaký úplný dement, protože jsem prostě měla, víš co, měla jsem prostě celé nohy schované pod nějakýma legínama a na tom jsem měla minisukni, připadala jsem si jak týdý úplný. Takže jsem si řekla, že Skims might be the solution, takže dívejte se, jak je to maličké, do tohohle se já celá jako nasoukám. To mě vždycky baví, jak ty tiktokerky jsou na Instagramu jako Skims, how am I supposed to fit in this? Ale jako that's the whole point, že je to prostě malé, chápeš? Takže jsem si koupila černé punčošky a uvidíme, jak mi jako sednou. A potom tady máme teda už jenom pár posledních věcí a pár nemyslím jako vícero, ale myslím tím jako dvě, jako pár jako dvě. Mám tady něco černého malého and I'm guessing, že to bude ten Silk Teddy and I'm right, což je vlastně ta jakoby volánková noční košelka, akorát je jako v černé barvě. I'm entering my sexy diva era, I guess. Každopádně je to ta černá noční košelka, jak jsem vám ji ukazovala, takže opět víte, kde si vyzkouším on. A potom tady máme teda věc, která je opět oblečení, a to jsou černé Skims šaty, které já už doma jednou mám. A já si myslím, že jsem to říkala, když jsem vám je ukazovala, a to je to, že já si je koupím znovu. And I did it! A bought them again, protože to jsou ty nejpohodlnější šaty, co jsem kdy vyzkoušela, co jsem kdy witnessla, co jsem kdy jako spala.
spatřila. Jsou to takové ty úplně klasické šaty na ramínka, dlouhatánské. Můžete s nima udělat úplně milion jako věcí. Můžete si je trošku povytáhnout, že budou kratší. Můžete je mít úplně, že vám zakrývají skoro jako fingertips nebo toe tips prostě na nohách, že nejdou vidět vám prostě na nohách, že jsou prostě mega jako dlouhé, jsou strašně pohodlné, hezky vás tak jako obepnou, já je prostě miluju celým svým srdcem a důvod, proč jsem si je koupila znovu je ten, že já ty minulé jsem si do nich utřela červenou rtěnku, omylem se mi to prostě povedlo, takže přes takhle záda mám totální červený flek, který za boha nejde vyprát. A já jsem to málem obrečela, ale pak jsem si řekla, víš co, tak si je necháš na spaní. Protože believe it or not, ale tohle jsou fakt šaty, v kterých já chci chodit ven, v kterých chci uklízet, spát, všecko v nich dělat. Takže vlastně mi vůbec nevadí, že mám jednu jako spací verzi a že mám jednu verzi, kterou můžu nosit jako ven, protože mi se v těch šatech jako hodněkrát stalo, že jsem v nich prostě zaspala. A já hrozně ráda jako spím ve věcech, které nosím ven, protože prostě máte spací věci a máte věci na ven. A já jakmile usnu prostě v nějakých šatech nebo v něčem jako na ven, tak k tomu ztratím respekt a už to nikdy jako nevynosím. A takže jsem nakonec ráda, že tam si nechám jako na spaní a tyhle budu nosit ven, takže vám znovu ukážu, jak na mě jako vypadají. Ale fakt děcka, jestli vám můžu říct jednu věc, o které byste měli jít, tak jsou to tyhle ty šaty. Tyhle ty šaty už jste na mě určitě viděli, každopádně takhle na mě vypadají. Mně se prostě hrozně líbí, jak mi to jako obepne tu postavu. A máte tady ty moje love handles, což je hrozně vtipné. Já prostě nechápu, proč jsou holky insecure kvůli bokům a že mají hip dips. Podívejte se na mě, já mám, tohle jsou moje boky. Tohle jsou doslova moje boky. Oni tady vypadají nějaké dvě nadspané kapsy, že prostě mám takhle, takhle a takhle. A mně se to prostě líbí, přijde mi to roztomilé, protože prostě naše těla jsou jiná, každý máme jiné tělo, nemáme prostě identická těla, pokud to všem nechodíme třeba k stejným jako plastic surgeons, což náš case není. Každopádně jsou to dlouhé šaty, jsou fakt dlouhé jako úplně až na zem. Já jsem ráda, že tady je tma, že jsem z takové dálky, protože nemám udělanou pedikuru. Každopádně jsou to fakt mega pohodlné šaty, říkám, už je mám doma jednou a jsem ráda, že tady mám znovu, miluju je celou svoji duši a jestli byste si měli něco koupit od Skims, tak jsou to rozhodně tady tyhle ty šaty a já mám v plánu si je koupit právě i s tím dlouhým rukávem, protože ten materiál je úplně jako neskutečný, strašně pohodlný, je to fakt úplně, jak kdyby vás obepínala nějaká úplně magická látka a je to hrozně příjemné, takže jedině doporučuji děcka. Viděla jsem, že tyhle ty šaty mají jakoby i dlouhý rukáv a ty jsou taky mega populární, takže ty taky jako chci vyzkoušet. Ale ta objednávka stála 14 000, takže jsem byla taková jakože už to nepotřebujeme úplně jako zvyšovat tu částku. Necháme se však do dalšího haulu, ok? Takže bude další haul, kde vám ukážu šaty s dlouhým rukávem, další tunu spodního prádla a župan, co vypadá jako peřina, co je doslova z peřiny, možná. OK? Každopádně, já doufám, že se vám to líbilo, já doufám, že mně se ty věci líbí. Obviously, pokud byste chtěli teda vidět jakoby tu část toho spodního prádla, kde se to teda zkouším i jako on, tak to je na Hero Hero, společně se zaznamená z mých streamů. Přibude tam teďka takové ještě fun video, kde jsem balila týpky na Omegle a celkově pro vás jsem jako nachystaný whole content jako tam. A my se uvidíme v příštím videu, mějte se krásně a ahoj!